Asii leží nejvyšší pohoří světa Himalaj a Karakoram. K dalším pohořím patří Pamír, Hindukúš, Kunlunshan, Tianshan, Iránská Vysočina, Elbors, Zagros, Velký Kavkaz, Taurus, Altaj, Sajany, Středosibirská Vysočina, Severočínská Hornatina, Jihočínská Hornatina a další. Velmi rozsáhlá je Západosibirská nížina. Historický význam mají nížiny Mezopotámská, Indoganžská a Velká čínská. Na arabském poloostrově leží pouště Rub al-Khali, Dahná nebo Náfu. Ve střední Asii pouště Gobi, Taklamakan, Karakum a Kizilkum.